Vagi, ohromná gratulace. Takovýhle debut v ostrém soutěžním zápase, tak jak se cítil, když jsi musel jít do branky? No tak když jsem viděl, jak vlastně Koláře sejmul, tak jsem věděl, že to bude vážný a trenér na mě hnedka říkal, že se začínám připravovat. Když jsem šel na hřiště, tak jsem byl trošku nervózní, ale jakmile jsem se dostal na hřiště a po první zákroku jsem se uklidnil a zvládnul jsem to. Pomohlo ti právě, jak jsi třeba řekl, že ten na ten první zákrok si nečekal vůbec dlouho, hned tam byl centr, který si stáhnul, pak si vyřešil velmi dobře další situace, tak tvoje sebevědomí šlo třeba nahoru? Já jsem měl štěstí, že to bylo hnedka na začátku, že jsem se chytil balón a chytil jsem se do zápasu a už jsem se byl v klidu a zvládnul jsem to až do konce. Já jsem seděl tady na tribuně a co ti říkali trenéři golmanů Radek Černý se Štěpánem Kolářem? Dali ti nějaké tipy? Že chytat umím, ať si to užiju a nekomplikuju si to a zvládnu to, že to zvládnu. A skvělý úspěch, co na to říkáš, že si svojí měrou přispěl k tomu, že Slavia porazila Rangers a postoupila do čtvrtfinále Evropské ligy. Je to něco úžasného, že jsem rád, že jsme postoupili jako tým, zvládli jsme to do dalšího kola a tím, že jsem nám mohl nastoupit a tomu týmu pomoct, tak to je ještě větší radost. Ty osobně nějaké přání skrz čtvrtfinále máš, koho by si přál? No tak nezlobil bych se, kdyby jsme jeli po třetí do Anglie na Old Trafford. Nevím, jak dopadl zápas, to ještě nevím, takže zjistím.